natočím. Lidi, jsme tady v nějaké díře. Tady vám pan kolega povykládá k tomu víc. Zase. A je tady zajímavý vzduch. Takže byste si mohli v pohodě tady nadechat čerstvého vzduchu, ale jsme v Maršově. Tady máte zvonička a něco tady k tomu. Si to přečtěte. Tak tady byla ta zvonička. Takže mi povykládej, co teďka se bude dít. Já bych se někoho zastal, ale tady tak uděláme trošku rozruch, ale tady někdo snad vyleze, ne? Tam topí někdo dokonce, ty jo? Já bych se někoho zeptal, ale tady nikdo není. Tady nikdo. Počkej, máš Maršov, Sev, barák. Maršov. Vinohradský rybník akorát to. Ježišmarja. Já bych se někoho zeptal, ale říkám, že tady nikdo není. Tam někdo seděl, ale už je pryč, už tam není, no. Kde? No tam seděl někdo předtím, ale už je pryč. Jo, to já se jdu zeptat, to je kočky, ale... Jo. Já to myslím, že to se půjde někam a že to je někde. Že to se někde, tady má půjde a měli by jsme se tam... To je třeba někoho najdem. Bych tomu moc nedával, teda. Nezapomeň, že je svátek práce, všichni jsou doma zalezli. Au, kameně, kurník. Jo, tady toho kluka se můžeš zeptat. To se asi moc to... To jsem zvědav. Jak se dostaneme na jak jsou tady ty dveře na té polenice. Tady nahoře u osa, když tam je to tady taková dostávka, tak můžete takhle tím rozdíl, to je volně. A zase tam někam přiblížit autem, nebo? Jo, můžete se stavit u opravy po zastávky tam. Takže tady nahoru na zastávku. Tady asi byla nějaká potopa dřív. Nemožný. Tady. Že to jsou takový pytle s pískem. Ježíš, nefluš furt taky. Já už to vím. Jo, slyšel jsem. Tak sám. Ty, a tady je vzduch, že? Tak tady ani nejsem na vesnici, tady jsem mě, tady to je jak... To je v lázních. Ty je takový barák opuštěný nejspíš. A tam ten... No, ale tam někdo bydlí. To je tady. Tady bych nemohl být, tady nemáš co dělat. Ty vole, tady... Ty ve, to je dobrá díra tady. Ale ta zastávka, tady ani nemá jízdní řád, takže tady asi ten autobus moc toto moc. Ale jo, teď jednou za týden tady možná jede. Ty vole. Ale nemáš tady. Nic, no, tak jedeme teda tam, někde. Tak jsem dostaven na dveře, tam dám. Takže... No to bylo stejně odemčený z tvé strany. Jo. Ale tady stejně, vlastně, kdo by tady co ukrad, tady nikdo není. Tak jo, jedeme. Je zastávku. Že odpočívadlo, kde to bude.
šiši. Tady jsou nějaký zase ukázky všelakých sraček. Kroháč. Bys měla být doma. No to je to. Je to toho i chovalo dokonce. A slyšíš to? To bylo. Já si myslím, že je to 650 metrů, to bude někde tady. Mírně doleva, ano, takže to je někde tady ty dveře. Tak uvidíme, jestli se dostaneš do jiné dimenze. Teda, když je to tak prostulý. Ale Evička taky. No já jo, teda. Ano, 8650 metrů. Jo, to je tam. Tam vepředu úplně. Jo, to je ono. 600 metrů. Mě to ukazuje. 600 metrů, 7 minut. A jak se těm dveřím říká? Ne, to jsou dveře. To jsou dveře prostě. Dobře, a tak se tak pojmenovali nějak, ne? To já nevím, ale jsou docela, když jsem jezdil lidi, to jsou docela známý ty dveře. To někdo tomu říkal, jsem četl, dveře do Karpat, že vlezeš a seš v Karpatech. A že u toho byli dalekohled, ale ten už tam prý není. Tak to někdo asi vzal. A nebo ho schovali, aby ho nevzali. Hledem k tomu, že pravdu nevíme. Ne, to se ani nedozvíš. 6 minut. A to ještě stihnem západ, to bude ještě hezčí při západu slunce. Bude to romantický. No to jo. No. Tak se podívej, to vypadá jak kozí. Tam máš dvoje kozí. To je Buchlov. To je Buchlov s tím. A jo, už je všechno ale zelený, že? Už to krásně rozkvetlo. Já. Jo, tady jsou sami šutry, dámy a pánové. Na moje boty trochu nestabilní, ale... Teď je bolí. Tak to už tam budem, 500 metrů. Takže půl kilometru lidí. Půl kilometru. 500. Tak už 450 jenom. Už jenom 450 metrů. Dveře lidi, přijďte se podívat na dveře. Tyhle ty budou dobré. Třeba se dostanete do těch Karpat, jak tady říká Roman. A nebo někde do pekla, lepší, ne? A nebo do prdele. No, tak tu každej máme, takže to víš co. Do tvojí. Ty jsi viděl, ne, božský brus, ne, ten film? Jo. Jak tam vylezla ta opice z té prdele. Já se ti omluvím, až mi z prdele vylezete, to ne, opice. Opice. Ježišmarie Josefe. Lidi, jaro se nám trošku rozkvetlo, je to výborné. Konečně zima je pryč.
Ubylo na čase. Máme tady dneska 1. maj, že jo? 1. Ano. května. Takže jsme museli vyrazit na ty dveře. Ano, Se podívat. Takže jsme museli vyrazit na dveře. Včerejší čarodky bohužel jsme nedělali. Jakož se zase nějak nebyla špatná domluva zase s lidma, takže opět. Takže video z čarodej nebude. Ale někdy to snad aspoň uděláme, no už musím se k tomu nějak dogrdecat. Ale já půjdu taky na špekáčky, jo? Tak já tentokrát budu, a já špekáčkovat. To se ještě uvidí. No to si ty. Jak to bude s malou, víš? Nejedno. No není, no když by jezdili pryč, tak bys musela být doma, asi já nevím, jak by se to dělalo. Nebudu pohlídat, Roman. No, tady budu žrat špekáče, tady určitě budu hlídat. To pohlídá tvoje mamka. No já jsem, věř, nebudu odtajovat matku. Tak to je tady. No jistě, ta má taky práce. Tam to je, ne? Jo, to je ono, to jsou tam dveře. Tak podívej se na to. To je výhled, co? To je... Podívej se na ten výhled. To v Brně neuvidíš. Lidi, to neuvidíte. To máte rádi vejlety, určitě se sem přijete podívat. To nikde neuvidíš. To ne? To nikde. Aha, půjdeš pak kopce, jo. To nikde. To nikde. Tam. Jo, já vidím to, je tam to kšlo. Tak se zase v tom kšu se potom vykčílím. Takže to tam pokřtíš rovnou teda. Byl jsem zde. Tady už dělal někdo bobky, tady už byl někdo přede mnou. Tak jo. A tady Karpaty, to je prostě, to je nádhera. Jo, myslím, že ten dalekohled tam je. To se můžeme daleko podívat a jo, za kopcem už máš Slovensko pomalu. No však, tak tady kousek už byl ten Hrozenkov, za Hrozenkovem hranici. Jo, ale tam už no, seš. Už jedeš na Slovensko a... Znáš, do Trenčína. Jo, tam jsme byli s otcem. My jsme jeli do těch Bánovec, jestli si pamatuješ. Jo, tak to je, já vím. Jo, za tím dětkem. No. Takže lidi, už se tam blížíme, tam vepředu. Tady tam máš nějaký vysílat, kdo ví, co to tam je, ale říkám, tam už máš pomalu Slovensko. Jo, je tam nějaký dalekohled. Jo, je. Tak psali, že tam nebyl, tam možná to, že... Tak už je zase jaro, tak už o tom zase dali, no. Přes zimu tam asi nebyl. Tak on ten zápas slunce asi nebude moc vidět, že to pod mrakem. Ale tak něco tam je. Něco málo. Něco málo tam je. No,
už se blížíme ke dveřím. Ale ty, ten daleko, já jsem myslel, že to bude přímo v těch dveřích, víš? Ne, ten je tam. A píšou tam aspoň něco k tomu. A ty jsou, a jo, oni jsou teďka zavřený. Te, ty si můžeš, te, ty si můžeš podle mě otevřít. Ty vole, to je dobrý, teda. To něco vymysleli zas. Ježiši. Tak už ještě v Karpatech? Už jsem v Karpatech. Ježišmarja. A teď ty? Nechci ty? No, teď to natáčím. Je někdo doma? Haló? No, tam jsou Karpaty! Vstupte, vstupte! Já nevidím Karpaty, já vidím jenom tady kus nějakého pole a tady západ slunce, který je pod mrakem a to vše. No lidi, každopádně, kdo to vymyslel? Aha, takže tudy má se vleze jako na Karpaty. Ano. Vole stranu. Ale zase na druhou stranu, proč by se lezlo tudy, když tato stan je zám. Zámek. Ne, to oni se otevřou. A... No jo, a říkám, že z této strany je zámek. Trasy, toto trasy. Proto si říkám, že když vozu jsou Karpaty tady. Aspoň bych tomu mohli něco psát. Já se podívám tady. Jo, zase... tam máš. Já nevím. Tady je ten dalekohled. Takže lidi, tady to máme. Bílé Karpaty. Aha. Je, že se nám se to rozmazává. Au. Ježiši, no tak já musím projít. Ale tady máme Vizovickou. Tady máme tady Javorník. Tady máme Javorník a tam už a za Javorníkem. Chceš se podívat? A za Javorníkem už máš Slovensko. To je rozmazaný, vůčky. Není. Je. Podeš to. No, vidím, jaký. Tak co tam vidíš? Nevím, co tam vidět je. Vidíte, tam asi nic neuvidíte. Bohužel. Takže... Každopádně je to zajímavé, víš, je tady taky méně ohniště. Jo, to tady asi někdo pálil nějakou čarodějnicu. Nebo tebe zapomněli upálit. Čekali taky. Na tebe, ale ty jsi... Musíš vejš to dát. Tak si řekli, škoda, mohli jsme ho tam upálit. Nic není víc. Vejš, dej si toto a musím, počkat, ti to nastavím. Nastav mě to. Teď to máš, ale nehejbat, jenom si k tomu skrč. Jaj.
Jako můžeš jít jenom do strany, ale nesmíš nahoru, víš? Jo. Ono potom... Takže doufám, že se vám to tady líbí. Jo, dobrý. Když teda jenom lidi ví, to vidíte jenom na videu, ale určitě, určitě se sem přijete podívat. Jo, já se jdu. Jo, pěš. Tak co, dveře líbily? Zajímavý, co? No, on jede ve velkým stylu. Tak. A to ticho. Ti ptáci tady. Ano, ti ptáci. Ale už mi trošku srbí nos. Tak už jdem. To je. A ty ne, ty nic? Ne, já zatím, to je z té posrané řepky. To je si ti svědí nos, to je tady to vedle, protože tady jinak nic jiného nemáš. Lidi, to vám chybělo, konečně. Prase, budeš prdět, Hovado. Už jsem si prdnul. Ty už jsi jak naše malá, fakt, ta taky furt sere. Můžete si podat ruce spolu. Jo, to my si podáme. No, to bys mohl. Budete spolu tancovat, fakt? Ne, my budeme spolu prdět. No, to bys mohl. Lehnete si vedle sebe a budete prdět z prdění. A ty nám budeš měnit se poseru a ty mě vyměníš plynku. Klidně. Bože. A dám ti dudlíka do pusy. Dudlík. A budete tam oba dva žvát, ne? Je, už to utíká, ty hraš. Od dneška za 2 týdny, 2 měsíce. Jo, to je o Vánoci, už to budeš mejdít. No, o Vánoci už to poleze. Bude to tahat ten už a za uši. Už jí bude, no, 9. No Vánoce už. Počkej, Pene, už ten z toho nebude nadšenej. Bude ho tahat za ocas, za uši. Ale to bylo... Teďka ještě vůbec neví, hle. Potom a Maruchova, ale to je tam jako tam nic tam. Taky jedu na dveře. Slyš? Jo, já si myslím, že jo. Taky jedou na dveře se podívat. No, je možný, že oni z toho mají udělanou i zastávku. Jako ona mě říká, že u zastávky a to jako vypadá, že to slouží jako zastávka autobusu. Zastávka dveře. Ale sice nevím, kdo tady do sem jezdí, protože to je fakt, to říkám, že jedou na dveře.
Že se jdou podívat. Asi jo. Ale teda ten, ale ten klíč, ten je naprosto božský. No to jo, teda. Jenom slyšíš ptáky. Jenom slyšíš ptáky a klídeček všude. Javorník. Jo, javorník, jo, jo, tam jsme dělali u té jak byla ta rozhledna v javorníku, tam jsme dělali ten výfuk. No. Tenkrát a nechali jsme ho tam v tom košu. to bylo tam. Když tam byla ta rozpadající ta? Jo, ta rozhledna. Uh-huh. Jak jsem po ní lezl a málem to se mnou spadlo, jak to bylo zežraný. Jsem lezl na rozhlednu a ona se tak kejvala, že to celý spad, málem spadlo i se mnou. A to je někde tam, ale ta rozhledna už tam není, protože oni už zbořili, že prý byla nebezpečná a novou nechtěli stavět, tak je to bez rozhledny. Tak je to bez rozhledný a oni toto. No. Tam vidíš Buchlov. Buchlov a... Tak čerstvý vzduch. Čerstvý vzduch. Hele, podívej se za sebou. Jaj. Čápí. Jak to krásně letěl. Čápí. Říkám, že jdou na dveře, že jdou taky na dveře. Ty ve zajímavý strom. To vypadá jak, to vypadá jak, jak tura.
Hej, tak to má to a koule. Když se podíváš, sice trošku zakulat. To ale má to. Ale stačí si domyslet. Ano, a stačí si to domyslet. No. A je ten smrad. Znávám, jako když jsem byl malý a jezdívali jsme takhle někde, jo, na takových těch v té přírody takhle, tak úplně stejné. Co? No, ten... To je jasný, tak... Uch, ne. No. Bože můj, já se z toho fakt potřebuji. Zapojím na to, jak jsme byli tam, jak to není natočené. Jo, jo. Hej, na těch horách, jo, ty vole, tam za tebou a ty... To je jako... Nemělo chybu, ty. Já jsme šli do té, to, jo, k té lanovce, jak tam... Určitě tam ještě v zimě někdy pak zajedeme. A... Já si to tam natočím, protože to stálo za to. Ale půjdeme se potom podívat až k té lanovce. Tady si vezmeš nějaký pevný boty a čepicu. Jo, jako tam. Jo. Na tu sněžku nahoru, jako myslíš, jo, že? na tu lanovku. Ale tady... Já bych se chtěl někdy podívat až úplně nahoru, jako úplně nahoru, víš? To tam se myslím, že dostaneš jenom tou lanovkou. No, tam... A i dostaneš tam i pěšky, ale to je na dlouho. To je jasný, tak to je na celý den, to není ta jedna. Že Ber tam šel pěšky a je to jako síla. To je jasný, tak to je. To vedle přes nějaký ty dolí a lomí a toto, takže jasný, takže to máš tady na týden na hotel. To ne, to tam jako dondeš, jo, ale je to mazec, no, když je to furt do kopce, víš. No tak to já bych tam šla na něco. Tak to je lepší. A nebo se jet podívat, kde můžeš. Kde můžeš, tak bychom se mohli jet podívat na ještět. Tam můžeš dojet až pod to autem. Takže tam bychom taky někdy, tam bychom mohli taky na ještět. Já už na hory nejdu. Myslím tě, hory jsou ještě daleko. No to je jedno, i tak tam nejdu. Myslím tě, ty jsi furt za to strašně líná. Tak hodně, tak. Ticho. Kam jdeš, to není na téčko. Jestli to je toto, to až z Ostravy jsem dojel. Já si myslím, že to je jenom značka. V dnešní době ty značky, víš jak to je. Já si koupím auto s pražskou značkou a budu Brňák. A budu už tam mít pražskou značku furt. Jo, jestli čuješ technickou. Ale vypadá to, že to bude asi, že to bude Ostravák. A ještě to má jiné barevný, když se podíváš, tak to má divé. Jiný vod s tím barvy, no, nalakované, no. Tak to má každý díl jinak nalakovaný. Takže lidi, doufám, že se vám to dneska líbilo, takový menší vejlet. Viděli jste dveře, viděli jste tam takový zapadákov samozřejmě a doufám, že
se zase něco natočí, když bude čas. No, teď lidi toho času taky tolik není, že jo? Takže si víte proč. Tak doufám, že zase něco. No, léto se nám blíží, tak doufám, ještě něco i z přehrady. No, tak, no. Tak.